Já tu červenou ditku. Jo, on ti Lukášek podal, když jsi měla tu zelenou. Jo, on já podal to za mít podal tu červenou. No, vy jste teda dvojka. Okay. Máš dolů. No a on to umí sám, víš? Podívej, jak je šikovnej. Vidíš? No, to papa. On už asi nemá chuť. No už to asi stačilo, už má asi plné bříško. Já si ještě bauta. Tak jo, počkej. Já už papa sama. Hele, Lukášek už jde zase za tebou. Lukášku, bouchneš se trochu? Luky.